Nazdárek, tak vás zdravíme. Dneska je sobota a já jsem si řekl, že natočím, co jsme zase pokročili, co jsme udělali a tak. Vidíte, tady už máme tašky, tady jsou připravený. Vlastně v úterý už nám přivezou vazníky a následně budou dělat střechu chlapci. Tak a vám ukážu, co jsme teď udělali. Zítra sem pravděpodobně nepojedeme, protože je nějaká oslava a dneska navíc mám pohotovost, nevidíte? Tak, jsem tady služebákem, dobrý. Tak, tady máme už první vazníky, tohle je do té spíže. Tady vlastně bude ta kuchyňská linka, tady je ta spíž a tohle je vlastně předsíň, nebo tohle jsou dveře do předsíně, takže ty už taky mají překlad. Tak vlastně takhle bude zádveří. Tady to jsem potom říkal, tohle si odmyslete, tady budou dveře do té technické místnosti. Tady potom nějaký místo na, nevím, vystavená skříň, něco takového do chodby, čárek, nějaký bláznoviny. Tak, no a tady už máme další dva překlady. Tohle je vlastně náhajzlík a do koupelny. Takže tohle už je, půjdu dozadu. Tohle už je taky hotový. No a takhle jsme zatím skončili, no. Takže tady, jak vidíte, už máme vyzděný hodně vysoko. Takové, tady nám bude chybět 1-2 řady ještě. A hotový, takže tohle je prakticky téměř u konce. Říkám, jsou tady hlavně překlady, to jsme dávali teďkon zrovna, ještě to není ani zavadlý. Takže tohle je, co jsme dneska dělali. Jo, a já jsem ukazoval ten komín, tak ten jsem dneska založil teda. Jo, mám ho tady, vlastně tady vyřízí na ten kondenzát a mám to založený, ještě to taky nevytuhlo, takže dneska jsme to nedělali. A když se sem zítra pojedem, tak budu pokračovat právě komínem, protože ono se to blbě dělá, jak je tady tahle stěna. Já jsem měl úplně prvně udělat ten komín asi, protože se tam docela blbě pokládá, ale už se nedá nic dělat, takže tu stěnu nechám být tak, jak je. Udělám komín vlastně až nahoru a pak budeme dodělávat vlastně tu druhou část padáku, no. To je takové jako náročnější, tady to trvá trošku díl. Je tady nejvíc jako biciho. No, takže nám chybí ještě, tady bude překlad 1, 2, tady 3, tady 4 dlouhý do šatny a budou skoro příčky hotový, no. Takže takhle jsme tady zatím my pokročili. To je všechno. Tak já vám přeju zase pěkný víkend, třeba zase někdy pošlu video nebo tak, nebo fotku. Tak zatím čau.